Je to prostě hrůza, přátelé, co on zežvejká a zežere. Takže vypínám. Jdi pryč, ty kloko. Klučte do bubnů a do pijan. Ježík není vegetarián. Nejradši mají slouky, žížaly a brouky. Když potkáte ježky, jdou většinou pěšky, nožičky maličky a tělíčka těžký. Nejradši mají zlouky, žížely a brouky, jablička nejedí, potich mají pšouky. Tlučte do bubnů a do pijan, ježek není vegetarián. Je to prostě hrůza, přátelé, co on zežvíká a zežere. A když potkáte ježky, jdou většinou pěšky, snad ještě nedošli na vrcholek sněžky. Asi nemají běžky a bez nich je to těžký. Fifi! Do neskazu! Kam jsi udala? Někam jsi skovala. Tak.